Tak, představím vám tady tu novou barvu replikanta ve velikosti 23 cm. Poslední dobou jsem si je hodně oblíbil. Dlouho jsem jim nevěřil. A když ty štiky nešly na menší věci, použil jsem tohleto, tak naposledy z propadu mi to vzala krásná 85 štika. Proč jsi tomu nevěřil? Těm velkým nástrojům jsem nějak furt nedůvěřoval. Ne? Taky ty ideální velikosti pro tebe teda jsou jaký? 10-12 cm. Ne? A když to nešlo, jak jsi zkusil tohle a... A bum, a byla tam. A teď tomu věříš. No, úplně super. Jakou barvu bys ještě doporučil? O... Nebo jaký jsou ještě možnosti tady v těch replikantech? Naposledy jsem měl duháka v těch přírodních barvách. A tady koukám, jsou ještě nějaký s tím děleným ocasem, to je co? Ty mají zase trošku jiný chod, ty se tak jako líp vlněj, jo. Tohle to víc pracuje vzadu, ta lopata, takže to a tady jede možný, jenom ten ocas a tady to jede, krásně se to vlní celý. Takže doporučuješ tady tu barvu? No, je to nová barva, takže jdu teďka otestovat tady na místní vodu a uvidíme, jestli se povede nějaký úlovek.